Co zase točíš, vole? Tebe. A tu kompozici mi dost kazíš. To radši budu natáčet třeba... Támhle tu holku. Ta je dobrá. Jo, to je. A já to dneska nemám náladu. A tak jako za pokud si nedáš, ne? Já nevím. Pojď. Tak šel jsem s tebou do opresu, abych pokecal a dal pivka. To chci asi něco balit a pak to hojet. Proč mě natáčíš? Žijeme v době GDPR? No a... Když ti koupím drink, tak si ten záznam můžu nechat? Tak jo. Co si dáš? Nevím. Jo, Aňo. Co to máš nejlepší? Tak to nevím. Ale nejspíš sex bomba za 200 pere. No nějaký nejlepší cena výkon drink. Tady pár zbytků, takže to bude. Myš máš za 25, může být? Jo, tak no. OK. Tak, tady to máte, dobrou chuť. Díky, Láďo. No a co všechno natáčíš? Kromě mě? Všechno. Jsi jak ten magor za samotářů. Čau, vole. Čus. Co je? Někdo umřel? Ne. Proč? No tak nemáš sebou kameru. Jsme se zase pohádali s Naďou. Takže fakt nemám náladu něco natáčet. Co je? Někdo umřel? Jsme se zase pohádali s Naďou. Oh, okej. Okay.
Díky, Ládíku. Čus. To není stvoření pro mě. Chci v pátek večer chodit ven. Pořád se něčeho bojí. No. Chtěl bych tolik nekouřil. Takže šmitec. No tak komenzoval se kvůli jenom proto, abych mohl říct něco jako... Jo, mám skvělý fungující vztah. Se mi nechce. No. Jsem čekal, že mě zase budeš přesvědčovat, jaký jsem kretén, ať se hodím do klidu. Hele, to nebyla holka pro tebe. Jako kost je to pěkná, ale ty potřebuješ nějakou, která se chce víc usadit, a ne holku na pár týdnů, jako, jo. Ježiš, káje zase s tím kreténem Karlem. To je, ty vole. Ach jo. Drink na klub paráda. Takových blbostí je plnej net. Pořád všude jenom to rádoby pěkný. Dobrý. Ti taky někdy ukážou pravdu, ne? Taky ukáž ty. Tak natoč třeba dokument. Jakože bych natočil dokument o vztahu dvou malých lidí v krizi? Nebo... Jo. No, že by to jako... Byl takový film o vztazích. Řekněme. No, na konci by to mohlo skončit tím rozchodem. Jo. Jo, to by šlo. Jak to začne? Tak s Naďou byl poslední dobou takový zvláštní. Jsem si ty divný momenty nejdřív ani neuvědomoval, ale... Jako to, že jí nebaví dělat věci, co jsme dělali na začátku, tak... To je asi ten důvod, proč se s ní chci rozejít, no. Já si ani nedovedu představit, že se jí budu přizpůsobovat, my si vůbec nerozumíme. Já nevím, jestli to je problém jako mojí osobnosti, nebo... Měl vysoký ega. A fakt se s ní chceš rozejít, ty vole? Já nevím. Co myslíš ty? Tak zažili jste spolu fakt super časy. Dost se ti přizpůsobovala. Chodila do tvých oblíbených barů, na tvý oblíbený filmy a podle mě ona teď chce, aby ses naoplátku ty přizpůsoboval jí. Ale to ty neuděláš. No to já neudělám, no. Se radši rozejdu. Hele, ale já nejsem vztahový poradce. To ne, no. Měl bys jít za někým moudřejším. Já ty holky poznávám jenom na jeden večer. A jaký holky? No tak... Kája, Terka, Lída, Bára. Lucka, Irena, Iveta, Markéta a tak, no. No a odkud byli? No tak... Buď z klubu nebo z hotelovky, když to víš. Tak proč se mě na to ptáš? Ty vole, tohle je dokument. Ty lidi, co se na to budou koukat, to nevědí, ne? No a proč jenom na jednu noc? No tak jsou to holky z hotelovky. Zvíc než jen jednu noci nezaslouží. Ale Naďa je jiná. Ta je dobrá. Pro mě až moc.
Netroufnul bych se s ní vyspat jenom na jednu noc. Ta si to nezaslouží. No to jako myslíš, že ty holky, se kterými asi byl jenom na jednu noc, takže ty si to zasloužili těch pár hodin jenom, nebo... No tak kdo říkal, že to je jenom pár hodin? Já si myslím, že jo, akorát mi pak psali a volali, jestli se zase někdy uvidíme a blá, blá, blá. No, ti závidím. To máš jednodušší než já. Já tobě závidím. Ty aspoň nespíš, nebalíš a nechodíš s každou. No, tak jsou to dva takový odlišný pohledy. No tak ten tvůj je čistý porozumění a láska. Zatímco ten můj je objevování nových věcí a užívání života. Ale mám strach, víš? Z čeho? Z toho, že skončím jako starý opuštěný dědek. Ale fakt bys možná měl jít za někým moudřejším. Zjistili jsme, že celý vesmír má svůj vlastní životní příběh. Stejně jako my, se jednoho dne narodil a od té doby neustále roste. Během času se vyvíjel z počátečního žhavého a hustého stádia do dnešní podoby, kdy v něm převládá prázdný prostor tu a tam vyplněný chomáčky galaxií. Chomáčky galaxií, to je dobrý. To si napíšu, to bohužel. Chomáčky galaxií, to je dobrý. Tak co dneska vaříš, tati? Lanýžový krém básníků. Aha, takže bude zas chlebová polívka, co? Seď rozmazlený, kamaráde. A netoč mě furt. Hele, tati, co mám dělat? S čím? Ano, snad nám to nějak neklape. Chci se s ní rozejít. Dělám na dokumentu. Chci ukázat, jak ten náš rozchod s Nadějou, taky to, jak se teď spolu bavíme, no. Takže dělej, jako kdyby tu ta kamera vůbec nebyla, dobře? Jaký byl vlastně ten váš rozvod s mámou? Rozvod? No. Chlapče, je vždycky těžký. Hele, Sikorka teď tam byla. Ta zase zdrhla. Rozvod je, kamaráde, vždycky těžký. To máš majetek, smlouvy, advokáti. A co s tebou? Chceš teda, dáš si teda párek, nebo co? Tak mi je třeba párek. No, tak. No. Ale víš, aby jsem se s ní chtěl rozejít tak nějak jako v klídku, nebo sofistikovaně. Ale... Co? To jsem se chtěl zeptat. Co s tou školou? Co s tý Fabi? No. Už ti přišlo, jestli tě vzali, nebo jak? No, přišlo. No a? No, prej to mám zkusit zas příští rok, tak. Takže nic. Ale to se divím teda. Hele, no co by furt chtěli jako, co by ještě chtěli, když ty pořád něco točíš. Furt něco filmuješ. A jaký lítáš po vinárnách? No. Hold ono. Aby člověk něco dokázal, musí taky umět něco obětovat. No tak chápe, já bych chtěl lidem ukazovat pravdu, prostě. No. Jako i když to není zrovna dobrý, jako teď se mnou a Nadějou. Prostě ukázat ten rozchod, takový, jaký to opravdu je. No hlavně ukázat tu pravdu. Jestli něco takovýho, chlapče, je vůbec dneska ještě vyjde.
Byl jsem za svým nejlepším kámošem Davidem a za svým tátou. David je děvkař a táta starý a traumatizovaný sex manželky. Musím se rozejít po svém stylu. No, jenomže já nemám svůj styl rozcházení. Celý to bude sledovat kamera a uvidíme, jak to dopadne. Čau, co tady děláš? Přišel jsem si s tebou probrat naší budoucnost. No, teď se to úplně nehodí. A proč to natáčíš? To je dobrý, to... Co? No. No, dneska se to úplně nehodí, tak to necháme na jindy, jo? Tu někoho máš, nebo co? Necháme to na jindy. Počkej, chci to s tebou natočit na kameru. Nikdy ti to nevadilo, tak co je? A co chceš jako vědět? Tohle není žádný výslech, co na tom nechápeš pořád. No to jsi mě snad nemohl zavolat? No to jsem nemohl teda, to jsem nemohl. Jinak kamera vidí pravdu. Úplně vyřízený s tou kamerou. No, to jsem vyřízený. Fakt jsem. Heleď, od té naší hádky před pár dníma jsem se rozhodl. A to není nic proti tobě, ty jsi dobrá holka, ale... Já už to nemůžu vystát prostě. Pořád samý poroučení, co mám dělat. Tak se teď nebudu tak měnit kvůli tomu. Ach jo, no prostě došel jsem k závěru, že má osobnost na tebe fakt není stavěná. Já fakt se snažím, ale nejde to a taky mám jiný zájmy teďka, takže jsem se rozhodl s tebou rozejít. Tady někdo je? Ne. Fakt? To určitě, teď jsem to slyšel. Teď jsem to slyšel. Jo. Nikdo tady není, no jasně. Marku, ty vole, co tady děláš? Davide, to se zprostral, ne? To není, jak to vypadá, vole. Jasně. Vole, tak to se na tom poserou. Marku, jdi vpryč. Tohle bude pro kopnický film český dokument. Marku, jdi do prdele. Jsi úplnej blázen. Já chci ukázat pravdu jenom, Marku, víš? Marku, jdi vpryč. Vypadni odsaď. Jo. To je pičus, ty vole. Narodil táta, znamení tří králů už dávno rozpil déšť. Tisklu se v touze na rozmlácená vrata a šeptal běž, i když víš, že nedojdeš. A potom skanul v kaluš, aby odrážel znamení kobry. Zlé časy přijdou, ať víc víme o těch dobrých. Obtáhneme krví, co dřív jsme psali křídou. Potkal jsem a měsíc bílou kobru. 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 Oba jsme stáli na ramenou obrů. Oba jsme stáli tíhli k dobru. Ale roztáčel nás čas jako gymnastky pás obruč. Někdy tě začnou mnohem víc než noční můry zajímat tvary a struktury. Kulatý úplně k nad hranatým teskem. Nekonečný vděk pod nekonečným steskem.